Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na doprovod, kterému já říkám box. A prostě protože se u toho mlátí do kytary, je tam i to tlumené. A je tam takové to mlácení trošku do strun, proto si mu prostě říkám box. Ale zase, nazvat si ho můžete jak chcete, já si to podle toho prostě pamatuju. Mrkneme se na to, vypadá takhle zase šipečky, koukněte na ně. Takže dolů, nahoru, tlumím, takže buch. Nahoru, nahoru, buch. To je celé. Dolu, nahoru, buch. Nahoru, nahoru, buch. Dolu, nahoru, buch. Tlumím to takhle palcem. Každý to tlumí jinak. Někdo to tlumí takhle ještě z boku. Jo, je to, jak vám to tam bude vyhovovat. Já to tlumím takhle palcem, touhletou hranou palce. A pomáháme to v tom, že vlastně jak potom jedu nahoru, tak udělám dolu, nahoru, buch. A takhle tím palcem můžu zase krásně vyjet nahoru, jo, že se mi tam nikdy nezasekává a podobně. A mám to vlastně zrovna tu ruku připravenou na to, aby se vyjela hnedka nahoru. Jo, takže dolů, nahoru, buch, nahoru, nahoru, buch, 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 jo. Potom rychleji, nebo tak, jak to pak hraju v rytmu. Jo, takže vypadá takhle a to je celé. My se podíváme na písničku, kterou k tomuhle doprovodu mám, a to je od Evy Farné Boky jako skříň. Pojďme na to. Mám prostě od pánvíčka boky jako skříň, co na plat. Když k tomu ráda jím, co na plat. Koliko srdci vím, dobře vím, však na plat. Si život osladím, osladím. Noviny pročítám, na to je projít.
takhle vypadá doprovod, kterému já říkám box. Moc vám děkuju, že jste se podívali na tohle video a budu se těšit zase příště. Ahoj!